V mosteckém areálu Ovčín se uskutečnil velký softbalový svátek, mistrovství Evropy juniorů. O titul mistrů Evropy si to v nově zrekonstruovaném softbalovém stánku rozdalo 6 týmů z Velké Británie, Dánska, Chorvatska, Polska, Izraele a samozřejmě domácího nároďáku. Akce se mohla na severu Čech uskutečnit díky dobré organizační práci České softbalové asociace, výsledkům mládežnických týmů i podpoře města Most. Areál nebyl v dobré kondici, nicméně se nám podařilo zajistit finanční prostředky, jak sami můžete posoudit a jak bylo avizováno na dopoledním technickém meetingu. Máme jeden z nejhezčích areálů v Evropě, takže je to paráda. Podívám se na dnešní zápas a budu držet palce našim hráčům a doufám, jak už jsem říkal při úvodním slově, že zvítězí a dostanou se až do finále a vybojují zlaté medaile. Na přání primátora Mostu mělo nakonec dojít. Vždy také domácí tým patřil k horkým favoritům turnaje. První zápas našich s nepříjemnými Dány už ale takovou jistotu do průběhu evropského šampionátu nevnesl. Zápas po zahajovacím ceremoniálu začal se zhruba 20-minutovým zpožděním. V dohrávce první směny obsadil první metu postupně Dominik Čech, ten byl však vyautován při pokusu o krádež mety druhé. Při dvou autech a obsazené první metě Danielem Černým odpálil Jakub Hajný a po chybě obrany běžec první mety skóroval. Následoval odpal Dana Bukáčka a po první směně byl tedy stav 2-0. Dánský útok s výjimkou dvoumetrového odpalu Matse Gregersena nedokázal po prvních třech směnách obsadit první metu na velice dobře házejícího Michala Holobrátka. Češi přidali ve čtvrté směně další 3 body, jenže rozhodnutí přišlo na začátku 5. inningu. Do té doby bezubí Dánové skorovali 6 body po 3 odpalech, včetně trojmetového a inside park home runu Antona Brauna. Češi se ještě s výsledkem snažili něco udělat, nicméně střídající nadhazovač Dánska Lukas Lohmann nepovolil Čechům ani srovnání a domácí tak podlehli Dánsku 5-6. Poté už ale procházeli čeští borci turnajem naprosto suverénně a tak nebylo žádným překvapením, že v sobotní podvečer svedli souboj o evropské zlato. Před velmi slušně zaplněnými tribunami se proti sobě ve finále postavili na turnaje už po třetí týmy České republiky a Dánska. Dánové v první směně zatlačili, když obsadili po 2 metách zdarma a úmyslné metě zdarma všechny mety. Složitou obranou situaci ale Holobrádek vyřešil 3 strikeouty. Češi v dohrávce obsadili 2 mety a Jakub Hajný, 4. pálkař českého týmu, mu poslal hned první nadhoz od Holmlunda daleko za plot. Češi se tak ujali vedení 3-0 a Dánové museli zareagovat hned v úvodu změnou nadhozu. V kruhu se objevil Lukas Lohmann, který už za sebou měl náročné dopolední utkání s Chorvatskem. K další změně skóre došlo v dohrávce 3. směny, na 2 auty obsadil po chybě 3. metaře 2. metu Jakub Hajný a pro 4. český bod ho stáhl odpalem Dan Bukáček. V 5. inningu pak skórovali Češi hned 2x. Dominik Čech dostal metu zdarma, Jan Cabalka ho trojmetovým odpalem stahuje pro 5. bod a sám dobíhá po odpalu Dana Černého. To už bylo 6-0. V tu chvíli už domácímu týmu stačil k výhře jeden doběh na vítězství rozdílem. Dančí pálkaři se v útoku trápili zejména díky výkonům Michala Holobrátka. Ten naházel celkem 12 strikeoutů a inkasoval jediný hit. Rozhodující moment tak přišel v dohrávce 6. směny s 1 metou obsazenou. Jan Cabalka trefil balon tak, že skončil daleko za homeranovým plotem a Češi mohli slavit 3. titul mistrů Evropy v řadě po finálovém vítězství 8-0. Výsledek turnaje nebyl překvapením ani pro zástupce Evropské softbalové federace. The competition was very well played. A lot of the teams, there were some upsets, some teams that won that didn't think they were going to win some of these games, but until the end, you saw what happened. The Czechs and Danes, which are the usual 2 teams that make it to the finals because they are at that high level, even in the men's program. The junior men's are developing and hopefully this will progress even more in the future for us. Evropský šampionát v Mostě si pochvalovali i organizátoři, také z jejich strany vyšlo vše na jedničku. Myslím si, že i slova všech zúčastněných vlastně oceňují celkovou hladkou organizaci, přípravu i průběh toho šampionátu. Pro všechny ty lidi, kteří se starají okolo, samozřejmě ty zápasy vidí pouze jenom občas a jenom kousky, protože neustále je potřeba něco připravovat, zařizovat a organizovat. Mistrovství Evropy juniorů skončilo, dá se ale očekávat, že se do Mostu v blízké budoucnosti vrcholné softbalové podniky zase vrátí. Díky tomu, že máme tento areál, tak doufáme, že bude možné tady uspořádat za 2 roky znova třeba mistrovství Evropy juniorů, po případě, že se také zavítají některé zápasy mistrovství světa, protože o pořádání mistrovství světa se uchází také Česká republika.